když můj hodně, ukaž. 16.07, 16.11, fajn. Tohle se ani neprotrvá. Nějaký 2 stupně po ránu. Tak, odevřeme všechny dveře. Na maliňáku to bude vázit většině. Bohužel, elektrická výjimka pořád ještě není. No, to se vidí, když stačí ťuknout. A mrkneme ještě tady. Cestující teplo, nemrznou. Dobře, zavřít. Pořádně zamknout. Zkontrolujeme pískovače, které jsou elektricky ovládané. Ale byl plný. Kočárky znamení signalizaci, že? To je právě nevěký. Svítí všecko, co má. To je brkačky. Ach, klobása zrovna projíždí. Sedadlo je hodně na zemi, ukaž. Nic potřebuje vidět, ne, ale šaví. Tak, dobře. Ekranty výstražní. Tvrdíme, OK, máme 25 minut času. Tak, ještě tam napíšu se. Toč je kilometry.